Pěkně tam funí. Už druhý den. Tak co, kamaráde? Budeš mi pomoct? Filipka jsme dneska nechali doma, protože má zánět v krční páteři nejspíš, nebo něco na ten způsob. No, máme tady ještě trochu práce kolem domečku. Viď? Pomůžeš mi? No a nejbezpečnější místečko, ukryt před větrem, pravděpodobně tenhle ten luxusní sklípek. Klasa A pouze pro no, je tady zase nějaká práce, ale mám tady krapet horkýho čaje sebou, to kdyby přišel zával, abych to tady s Mikešem ten měsíc přežil, než přijde první záchrana, první pomoc. No, takže v plánu je krapet vyklidit sklípek, dát tam nějaký dříví, tady na tom místě zkusit založit ohniště. To už zase pěkně funí. To znamená, že je čas na čaj. Trošku si vrazíme. No, nic moc. Dám tomu tak ještě 2 hodinky a potom bude káve. Pozvu Radima na káve. Sice nebude z jazzy, ale bude taky dobrý. Trochu z práce tady vzadu. Ten mnohaletý humus šel ven a ještě půjde. Tadyhle už se to ladí. Tak to šradíme na zdraví. Zdravím tě z kanceláře. Kafe, to je dobrý nápad. No teda dneska to je den, ten 11. únor. Člověk si oskočí
odskočí umejt hrnky od kafe, od čaje a někdo mu mezi tím očeše nálet nad sklípkem a ještě to trochu posmrká sněhem. No, to je hrůza. No a jak se teď mám dostat do práce? Mordie. No, a naproti na svahu taky nějaký kolega.